Nazdár! Čau! Tady tak jako tleskáme, víš, Blanka nepochopila princip klapky, tak teď dělá... Vítejte u dalšího jakoby bakerského videa. Od Lamy. Pro Lamy. Na kole. Máme pátek. Tudíž poslední výherní den. Soutěžní den. Podle Henryho Forda už jsou dneska vyrobený auta úplně na hovno, takže si je nekupujte. A my jedem soutěžit. Dnes poslední den soutěžení, ano, soutěžení o věci od Reinhardt.cz, většinou O'Neill 6 Resolve, a taky tam můžete pořídit třeba věci Sixpack a Azonic nebo Just One. Navíc si můžete mít 30% slevou, když do... Zadáte kód LAMY30. Už to Varunka umí. To znamená, že jestli koupíte věc za 10 tisíc, taky budete mít za 10, ale za... Ani ne 7. Každopádně, dnes můžete mít od nás a od Reinhardtu zase něco zadarmo. A to helmu. Je to taková jako helmička, ale nemá to MIPS. Jo, je to tak spíš jako na ježdění, jen tak jako na pohodindu po lesíku, po cyklostezkách. Není to jako žádná enduro helma. Ale přesto si myslím, že by jako někomu mohla udělat službu. Já tak, aby tady nebyla vidět ta velikost. No, má to takový nějaký to prostě. O'Neill, jak se jmenuje takováhle helma vlastně? Matrix Helmet Split V23 Black Red. Škoda, že mi není. Ta červená. By se ti vyhodila. Každopádně, já mám helmu, takže ji vyhraje někdo z vás. A tak jako v pondělí, v úterý, alebo ve čtvrtek ji vyhraje ten z vás, kdo jako první do komentáře napíše, velikost jakou má helmy. Jakou má velikost helmy. A tahle helma by mu seděla. A akorát jsme neřekli číslování, jestli jako tam psát čísla, anebo prostě XSLM. Jako, třeba jako rozměry hlavy v osách X, Y a Z, třeba v palcích, jako, nebo ve stopách. Že třeba jako řeknete partnerce doma nebo partnerovi, aby vám šlápnul na hlavu, zjistíte, a to je přesně délka hlavy, jedna stopa. Onko velikost je prostě S, M, L. Vlastně... Takhle, extra small, small, medium, large, large extra large, a tak, ne, prostě to je velikost. No, jestli tam někdo napíše jako, a pokud třeba jako si dokážete změřit třeba jako hlavu a nevíte, jaký má O'Neill číslování helem nebo velikostní, tak prostě vlezete na Reinhardt.cz, vyhledáte si celou tu helmu nebo jakoukoliv jinou a tam se dozvíte, že třeba obvod hlavy, nevím, 57 cm odpovídá třeba M-ku plácnu. No, a můžete do odpovědi třeba M, že třeba máte. A pak my se podíváme tady a řekneme, to je třeba zóna M-ko. A první, kdo napsal, že má M-ko, že mu ta helma bude sedět, tak ten vyhraje. Jo? Možná jsme jako mohli to říct jako na začátku týdne, no, ale my to děláme takhle, je prostě lepší to říct na konci, ne? Takže pište do komentářů správné odpovědi, předpokládáme, že potom týdnu. Po týdnu soutěžení už všichni víte, jaký je princip. Kdo chce? Ten píše. Přejeme vám mnoho štěstí, příští týden o nic soutěžit nebudeme, protože tím se zásoby skončili. Na nulu. Jděte se krásně a nezapomeňte, když jste tenhle týden mohli vyhrávat vy. Tak příští týden už vyhrát nebudete moc. No, ale zase příště může vyhrát někdo jiný. Třeba jako někdy úplně jindy. Tak čus. Čau.